Čau. Úterý odpoledne už tradičně znamená další díl Československé stopy. Cože to ale vlastně je? Tak pro rychlou rekapitulaci. Československá stopa je pravidelným pořadem, který na našem kanále vychází každý 14 dnů a zaměřuje se na české a slovenské hráče v nejlepší hokejové lize světa. Jejich produktivitu, statistiky, aktuality okolo nich a v druhé polovině videa se vždy rozdáme tituly v jednotlivých kategoriích. No nic, však vy to už moc dobře znáte. Jdeme na věc. Já jsem Libor a vítám vás na kanále Hokej netradičně. Co se dozvíte v dnešním videu? Souhrn bodujících českých a slovenských hráčů. Překvapil nás, zklamání, nenápadný Šikula, mladá Puška a top 3 hvězdy. Jako vždy, taky tentokrát děkujeme všem členům, kteří se rozhodli podpořit naši tvorbu zakoupením jedné z úrovní členství. Zvláště potom předsedům svazu, což jsou Tesla a Roman Hájek. Díky moc, kluci. Nejproduktivnějším československým hráčem tohoto období byl David Pastrňák z Bostonu. Ten za 5 zápasů nasázel 5 branek a na dalších 5 přihrál. Dohromady nám to tak dělá 10 kanadských bodů. S velkým odstupem na druhém místě je Tomáš Tatar z New Jersey Devils. Ten odehrál 5 zápasů a připsal si 6 kanadských bodů. Následuje Pavel Zacha, ten připsal 4 kanadské body a také Radko Guda z Floridy, taktéž 4 body. Na 3 bodech je poté dvojička českých útočníků, a to Martineča z Caroliny Hurricanes a Tomáš Hertl ze San Jose Sharks. 2 body získali Kuba Vrána, Tomáš Nosek, David Kempf a Ondra Palát. No a alespoň ten jeden bodík zapsali Stanislav Svozil, Jakub Lauko, Radim Šimek, Filip Chytil, Kuba Zbořil, Dominik Kubalík, Radek Faxa a Martin Feherváry. No a jak na tom byli brankáři? Nejlepším byl Vítek Vaněček z New Jersey Devils. 3 zápasy, 3 výhry a parádní úspěšnost zákroků 94,9%, no a průměr inkasovaných gólů na zápas pouze 1,33. Následuje Lukáš Dostál z Anaheimu. 3 zápasy, bohužel 3 prohry, ale i tak velmi solidní úspěšnost 91,2% a průměr 3,28 inkasovaných gólů na zápas. Zrovna Lukáš Dostál se v brance Anaheimu opravdu nenudil. Petr Mrázek odchytal v drese Chicaga 3 zápasy, 2x slavil vítězství a 1x prohrál. Úspěšnost zákroků 88,8% a 4 inkasované góly na zápas. David Rittich se do branky Winnipegu dostal pouze v jednom případě. Bohužel ten zápas prohrál a jeho statistiky nebyly taktéž nijak slavné. 87,5% úspěšnosti zákroků a 3,02 inkasovaných gólů na zápas. Příliš se nedařilo ani Karlu Vejmelkovi. Ten odchytal v drese Arizony 2 zápasy, 2x prohrál a jeho úspěšnost zákroku je 86%. Slovenskou vlaječku opět drží Jaroslav Halák z New Yorku Rangers. Ten odchytal 2 zápasy, bohužel oba 2 prohrál a jeho úspěšnost byla stejně jako u Vejmelky 86%, no a průměrně inkasoval 3,06 gólů na zápas. No a statisticky na tom nejhůře byl Pavel Francouz z Colorado Avalanche. Ten po zranění odchytal 1 utkání, avšak zvítězil v něm, ale úspěšnost zákroku 82,6% nebudí příliš úsměvu na tváři. Od statistik se ale pojďme vrhnout na to, co se nového okolo našich hráčů vlastně odehrálo. Svozil a Kňažko zažili debut v NHL. Jak už to bývá zvykem, tak týmy, které nemají žádnou šanci na postup do playoff, nechávají v posledních sezónních zápasech šanci mladým hráčům, aby měli prostor se po odpracovaném roce na farmě či v juniorských soutěžích ukázat se. A stejně tak to bylo i v případě Columbusu, který do svého hlavního týmu povolal Stanislava Svozila a Samuela Kňažka. Zvláště pro Svozila to bylo krásné zakončení sezóny, jelikož český bek odehrál skvělou sezónu v juniorce v drese Regina Pets. No a závěrečné povolání do hlavního týmu bylo krásnou kaňkou za celou touto sezónou. Svozil však svůj debut nezačal příliš slavně. Hned v úvodu zápasu byl totiž vyloučen a Columbus následně v početní nevýhodě inkasoval branku. Zbytek zápasu zvládl ale český mladík opravdu výborně. Tyčil se z velkého prostoru na ledě, konkrétně odehrál přes 19 minut a dokonce zapsal i svůj premiérový bod po přihrávce na vyrovnávací gól Bemstroma. Svozil pak nastoupil i do závěrečného zápasu proti Buffalu, kde dostal dokonce 21 minut času na ledě a patřil k nejvytíženějším hráčům svého týmu. Zápas se ale Columbusu příliš nevyvedl, a to ani českému obránci, který zapsal zápornou statistiku -3.
Nicméně celkově se debit Svozila vlastně vyvedl. První bod je tam a dostal opravdu velkou porci minut, během kterých mohl ukázat progres, který během sezóny v juniorce udělal. No a jinak, pak se vrátil na farmu, respektive vrátil, odehrál tam první zápas a tam si švihl hned dvě asistence. Asi jasný důkaz toho, že v letošní sezóně místo juniorky měl tu farmu hrát už dávno. No nic, každopádně ještě je tu samozřejmě slovenský obránce Samuel Kňažko. Ten odehrál premiérovou kompletní sezonu na farmě v Clevelandu a jeho čísla byla opravdu velmi dobrá. Zatímco v prvním zápase odehrál jenom asi 9 minut, tak v tom závěrečném proti Buffalu měl ice time přes 21 minut. Bod sice nezapsal, ale pozitivní zprávou je, že zůstal v pozitivních číslech ve statistice plus minus. Pro oba naše obránce je opravdu skvělá zkušenost a skvělá příležitost, no a uvidíme, jaká bude jejich role v dalších sezónách a zda bude třeba jeden z nich sahat po nějakých častějších příležitostech v hlavním týmu Columbusu. Mimo to, do hlavního týmu dostal další povolání i David Jiříček, ale ani na čtvrtý pokus premiérový bod nakonec nezískal. Každopádně to by bylo z aktualit asi úplně všechno a my se jdeme přesunout na rubriky a oceňování jednotlivých hráčů. Překvapil nás Tomáš Tatar, New Jersey Devils. Tomáš Tatar zažívá stejně jako jeho New Jersey opravdu výbornou sezónu. A jak už jsem to tady několikrát zmiňoval, mě to osobně určitě překvapilo. Nečekal jsem to a Tatarovi jsem letos příliš nevěřil. Omlouvám se. Slovenský forward zaznamenal v tomto období 6 bodů za 3 branky a 3 asistence z 5 posledních zápasů a před playoff hlásí opravdu výbornou formu. Celkově v sezóně nazbíral 48 kanadských bodů. Oproti minulému ročníku si tak výrazně polepšil a i když v kariéře zažil už určitě bodově lepší sezóny, tak tuhle prostě musíme hodnotit opravdu vysoko. Tatar byl pro svůj tým mimořádně platný, stabilně podával výborné výkony a skvělý byl například ve statistice plus minus. Skvělých 14 dnů pro Tatara, skvělá sezóna a taktéž pro jeho New Jersey. Teď ještě, aby to vyšlo i v playoff. Držíme palce. Překvapil nás Stanislav Svozil, Columbus Blue Jackets. Druhým překvapením je za nás přerovský odchovanec Stanislav Svozil, který zažil premiérový start v nejlepší hokejové lize světa a taktéž i svůj první bod. Větším překvapením ale pro mě snad bylo to povolání, které jsem po sezóně v juniorce zkrátka vůbec nečekal. Zvláště, když Columbus má opravdu extrémně nabitý prospekt půl kvalitních obránců. V tomto případě si ale vedení zkrátka nemohlo nevšimnout parádních čísel Svozila v juniorské lize VHL, kde v dreze Regina Pat zaznamenal 78 kanadských bodů z 56 zápasů. Skvěle si potom vedl i v playoff, kde však jeho tým nakonec vypadl. No a Svozil vzal svou šanci v hlavním týmu za Pačesy a okamžitě zapsal i svůj premiérový bod. Takže řekl bych, prvotní dojem asi dobrý. V příští sezóně už bude Svozil s jistotou na farmě v Clevelandu a uvidíme, zda si dokáže vybojovat nějaké další příležitosti v hlavním týmu. Překvapil nás Petr Mrázek, Chicago Blackhawks. Možná už se chytáte za hlavu, vždyť Mrázek měl jenom 88,8% úspěšnosti zákroků. No, za mě stejně chytal naprosto parádně a po zranění mě opět příjemně překvapil. V drese Chicago odchytal 3 zápasy a co je klíčové, tak dokonce 2x vyhrál. Tím nejpovedenějším zápasem byl určitě ten proti Pittsburghu. Mrázek zaznamenal 38 přesných zásahů, pustil za svá záda pouze 2 branky, vychytal vítězství a zařídil, že Pittsburgh se nedostane do playoff. Kdo by to řekl, že Pittsburgh ztratí svou naději právě na Chicago a Petru Mrázkovi. I když to číselně nejde vidět, tak Mrázek zažil po zranění velmi dobré zápasy, chytal velmi dobře a stejně tak i napříč celou sezónou. Na to, že byl v Chicagu a opět jej trápilo občasná zranění, tak opravdu moc fajn. Zklamal nás Dominik Kubalík, Detroit Red Wings. Kubalík už je to posledních několik dílů neustále mezi zklamáními, ale já prostě nemůžu jinak. Poté, čím nás nabažil v první čtvrtině sezóny, je to prostě obrovský pád do průměru až pod průměru. Kubalík pomalu ztrácel důvěru trenéra s tím, jak klesala jeho bodová produkce. Byl staven do nižších formací a z té deky se nedokázal do konce sezóny dostat. V tomto období 6 zápasů a pouze jediná asistence. To je prostě málo, hlavně na hráče typu Dominika Kubalíka.
Samozřejmě, Kuba Lík má celkově 45 bodů, to není vůbec špatné, ale velká část je opravdu z toho zářného úvodu a potom už to šlo hodně dolů. Jak to skvěle začalo a nová destinace ho opravdu nakopla, tak pocity na konci této sezóny jsou prostě docela smíčené a sám nevím, jak to mám vlastně hodnotit. Zklamal nás Karel Vejmelka, Arizona Coyotes. Poslední fáze a závěr sezóny se nevydařil ani Karlu Vejmelkovi. 2 zápasy, 2 prohry a úspěšnost zákroků pouze 86%. Právě kvůli posledním týdnům Vejmelkovi výrazně spadly i sezónní statistiky. Nakonec se zastavili na rovných 90%. Celkově však byla sezóna Vejmelky opravdu skvělá a udělal další krok kupředu, i když chytá v tragické Arizoně. Poslední týdny sice hází menší stín, ale při pohledu na celou tuto sezonu to lze s klidem hodit za hlavu. Parádní ročník a Vejmelka byl opravdu skvělý. Nenápadný Šikula, Radko Gudas, Florida Panthers. Obránci mají prostě úděl, že se o nich v porovnání s útočníky nemluví až tak často, zvláště v případě ještě ryze defenzivních tvrďáků a Radko Gudas je naprosto ideálním příkladem. Přitom i on zažil na Floridě velmi dobrou sezónu, takovou svoji tradiční a to i z pohledu bodů. V závěru sezóny se však bodově docela rozjel, vždyť z posledních 5 zápasů připsal 4 asistence. Celkově potom v sezóně 17 bodů ze 72 zápasů. Všichni ale dobře známe Gudase a víme, že o body u něj vůbec nejde. Jeho doménou je tvrdost, hity a podobně. V tom je zkrátka nepřekonatelný. Za toto období každopádně nenápadný Šikula, skvělý hráč, který zkrátka nebyl až tak pod září reflektorů, ale za své výkony se rozhodně zaslouží velký kredit. Nenápadný Šikula, Tomáš Nosek, Boston Bruins. Druhým nenápadným Šikulou je za mě Tomáš Nosek, který po zranění hraje opravdu docela dobře a je pro mě skvělým článkem do té 4. liny Bostonu. Nosek v tomto období odehrál 4 zápasy a vstřelil 1 gól a na ještě jeden přihrál. Celkově v sezóně je to 18 kanadských bodů, což vypadá sice jako docela málo na útočníka, ovšem na Noskovy poměry je to standard. Letos navíc chyběl kvůli zranění, takže podle mě úplná pohoda. Mladá puška Lukáš Dostal, Anaheim Ducks. Mladou puškou se v této epizodě stává Lukáš Dostal, jako nejlepší náš hráč do 23 let. Dostal v poslední fázi sezóny opravdu hodně prostoru a to kvůli zranění obou brankářů hlavního týmu a na to, v jakém stavu Anaheim je a jak tragicky vlastně hraje, tak Dostal nechytal vůbec špatně a byl jeden z mála pozitivních věcí v jinak naprosto tragickém týmu. Poslední 3 zápasy sice prohrál, ovšem jeho úspěšnost zákroků byla velmi slušných 91,2%. Celkově v sezóně měl z brankářů Ducks nejvyšší procentuální úspěšnost, konkrétně ji vytáhl nad 90%, což je, opět říkám, v týmu jako Anaheim opravdu velká paráda. A já jen prosím, příští sezónu už konečně nastálo do NHL. Žádná farma, žádné zabíjení potenciálu, prosím. Tento kluk prostě musí chytat pravidelně NHL, protože je skvělej. No, pojďme na to. Královská kategorie top 3 hvězdy. Kdo se umístil na 3. místě? 3. hvězda Tomáš Tatar New Jersey Devils. Jak už jsem říkal na začátku, skvělá sezóna pro Tomáše Tatara a taky skvělé poslední týdny. Z posledních 5 zápasů 6 bodů, no a zbytek jsme si o něm už řekli v úvodu tohoto videa. Výborné výkony a držíme palce i v playoff. 2. hvězda Vítek Vaněček New Jersey Devils. Skvělý. Poslední 3 zápasy, 3 výhry a úspěšnost parádních 94,9%. Vítek Vaněček načasoval svoji formu před playoff opravdu výborně a na něj a na celé Devils jsem ve vyřazovací části opravdu hodně zvědavý, co nám vlastně předvedou. Celkově pro Vaněčka výborná sezóna. Přestup do New Jersey mu sednul a celkově v sezóně vytáhl svoji úspěšnost na 91%. Vychytal 3 čistá konta a byl jasnou jedničkou svého týmu. Opravdu to, že ho Washington pustil, byla nakonec ta nejlepší věc, která je vůbec mohla potkat. Stala se z něj pevná jednička, navíc v týmu, který bude v následujících sezónách pravidelně v playoff, což se o Washingtonu absolutně říci nedá. Prosím fanfáry, 1. hvězda David Pastrňák, Boston Bruins.
kdo jiný? Čekal tady reálně někdo někoho jiného? Pasta se totiž regulérně zbláznil. 5 zápasů, 5 plus 5 a dalších 10 kanadských bodů na jeho konto. Celkově v sezóně 61 branek. Jenom jeden gól od českého rekordu Jaromíra Jágra. 52 asistencí, celkově 113 kanadských bodů. Wow, neuvěřitelný a obrovský klobouk dolů před tím, co nám Pastrňák v letošní sezóně předvedl. Byla to neskutečná jízda a nezapomínejme, že ta jízda ještě zdaleka nemusí být u konce. No ale co je u konce, tak to je dnešní video. Libore, opravdu skvělý oslý můstek, jo. Každopádně, co si o výkonech českých a slovenských hráčů v tomto období myslíte vy? Napište mi vaše názory a postřehy dolů do komentářů. Ode mě je to každopádně úplně všechno, já vám děkuji za shlédnutí, pokud se vám video líbilo, dejte mu like, no a pro více podobného kontentu klasicky odebírej náš kanál. Já se s vámi loučím, mějte se krásně a těším se na vás zase u dalšího videa. Mějte se pěkně, čau.